Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. Město Klatovy uspořádalo bál. V programu vystoupil například klatovský Big Band a cymbálová skupina Lália. Hlavním hostem večera byl zpěvák Petr Kolář. Ples se konal v klatovském kulturním domě. Celým večerem provázel moderátor Jan Suda. Dovolte mi, abych sem ke mně na podiu pozval starostu města Klatov, pana Rudolfa Salvetra. Vážené dámy, vážení pánové, přeji vám hezkou zábavu a milá setkání se svými známými. Pěkný večer. Po několika letech jsme opět mohli obnovit tradici městského plesu a já mám velkou radost, že na něj přišlo dnes mnoho návštěvníků a když se podíváte po sále, tak jsou to návštěvníci rozmanitých věkových kategorií. A říká mi to snad jediné, že po letech, po několika plesových sezónách, kdy jsme se scházet nemohli, mají lidé radost toho, že se potkat mohou. Je tady báječná atmosféra a já jsem rád, že se můžeme sejít bez obav a že si můžeme společně popovídat, zatancovat, poslouchat hudbu. A zdá se mi, že lidé se baví a tak by to vlastně mělo být, protože sdílíme-li svoje životy, svoje radosti a občas i nějaké to trápení a potkáme-li se takovýmto způsobem, tak o tom je vlastně celý život a celá komunita. Návštěvníci měli na výběr z několika hudebních žánrů. Na hlavním sále hrál klatovský Big Band. Ples zpestřilo vystoupení tanečnic ze základní umělecké školy. Kdo chtěl, tak mohl do malého sálu, kde hrála cymbálová skupina Lália. Byl tam prodej sudového vína. Kdo chtěl, tak si mohl také odnést památku z klatovského bálu v podobě fotografie. No a v kavárně pochopitelně nechyběla diskotéka. V průběhu večera zahrála skupina Pelíškové. Jako hlavní host dorazil zpěvák Petr Kolář, který nebyl v Klatovech zdaleka poprvé. Já to nespočítám, no, ale vzhledem k tomu, že já jsem taky pobýval nějaký čas v Plzni, takže v Klatovech jsem byl docela často. Myslím, že jsme tady hráli s kapelama. Takže já mám Klatovy rád a rád se sem vracím a nevím číslo, ale jezdíme sem rádi a jsem tady rád. Takže i dnešní večer doufám bude super. A na závěr bych hrozně rád poděkoval těm, kteří se zasloužili o to, že ten ples je takový, jaký je. A nejvíc si poděkování zaslouží paní Jitka Zedlová. Doufám, že se vám letošní ročník líbil a ti, kteří jste nebyli, tak věřím, že se potkáme za rok opět na klatovském bále. Regionální televize Film Pro. Zprávy od Plzně jihu po Šumavu. Děkujeme, že je s námi spoluvytváříte. I díky vám jsme nejsledovanější televize v regionu. Jsem ráda, že na vás můžu promluvit skrze tuto televizi. Kompletní přehled toho nejzajímavějšího z kultury, sportu a společenského dění. Tady Lukáš Pavlásek a hlásím se jako nějaký reportér televize Film Pro. Bývá to trošku pro drsnější.
pardon, teď jsme jenom zkoušeli startovací pistoli. Pak se snažíme hlavně o to, aby ten divák se bavil a usmíval. To je pro nás největší odměna. Jsme na kabelových a digitálních televizích. Vysíláme i na internetu. Sledujte zdarma i ve vaší obci. Ať víte, co se děje.